Ahoj děti, pojďme pokračovat na straně 52, nadepsané D8, třetím cvičením. Tak, pustíme se do toho společně nebo samostatně? A? Jo, vy mi říkáte, že tohle to už dávno umíte, no tak to jsem jenom rád, takže si přerušte video, vyřešte samostatně a kdyby byl nějaký problém, nebojte, až si budeme porovnávat řešení, tak to ještě můžu dovysvětlit. Tak, dejte se do práce. Nejdříve jste si přečetli zadání Spočítej a napiš. Tak počítat budeme tyhle ty rozklady, kde rozkládáme číslo, ale pozor na tři části. A je tady růžový rámeček, o kterém víme, že má být v něm součet 10. Tak pojďme se podívat na dopočítadlo. 15, jak to tam bylo. Rozkládáme na tři části. 7 plus nějaká část plus nějaká část. A jak jsem říkal, první dvě čísla mají dávat dohromady 10. Tak, začneme. Rozkládáme 15. Nejdřív je tady 7. A dopočítáváme do deseti. A ještě si to tady akla vyznačím. No a do 10 potřebuji 3, takže 7 a do 10 chybí 3 a ještě do těch 15 dalších 5 chybí. Tak napíšu. Vrátíme se do sešitu. 7 a kolik chybí do 10? 3 a do 15 10. Tak, a teď už mě raďte. 18 rozkládáme. 8 a do 10 chybí 2 a od 10 do 18. 8. Osm. Tak, 16 rozkládáme. 9 a kolik chybí do 10? 1 a do 16 6. 19. 3 a do 10 kolik? Jo, jasný. 7 a ještě do těch 19, jasně, to je jednoduché, celých 9, 7 a kolik chybí do 10? 3, mhm. ale rozkládáme 17, takže ještě do 17, 7, jujda, 1 a do 10, 9 a ještě do, do 20, Dalších deset. Tak, řešeníčko, řešení. Svítíme zeleně. Tak, vy byste se taky rozsvítili zeleně. Všechno by svítilo zeleně. Skvělá práce. Tohleto cvičení nepodceňujte. To se vám bude ještě ve druhé třídě moc hodit.